Tipsport Extraliga má za sebou 10 kol a stanice O2 TV Sport vám i tento týden přináší premiérový díl pravidelného magazínu Ice Time. Dnes se můžete těšit na extraligový dotazník, který vyplní Sparťan Vladimír Růžička. Dozvíte se, kdo z extraligových hráčů se nejraději vyhýbá posilovně. Čeká vás nový díl pořadu se Simonou od eSport.cz s nestárnoucí litvínovskou dvojicí Viktor Hýbl, František Lukeš. Soubojem šikovnosti brankářů pokračuje seriál Extraligovánej od Hokejka TV. A ani v tomto týdnu vás neochudíme o rubriky Social Feed a Top 5 momentů rovněž od eSport.cz. Užijte si následující půlhodinku s Ice Timem. Startujeme kapitánskou rubrikou s Michalem Ondrkou. A najednou za mnou Růža přišel, že budu kapitán já, tak mě to překvapilo. Co si pamatuju, tak v těch 17 jsme se potkali na Slávi, tak říkal, že by to byl jeho sen. Pro většinu nejlepší kamarád, parťák, tak kterého se můžou otočit. Michala znám od té doby, co jsme se sešli ve Slávi v Ačku, a je to nějakých 17-18 let. Já si myslím, že se nezměnil vůbec. On byl od začátku strašně hodný kluk. Kdokoliv něco potřeboval, tak mu pomohl, nebo když mohl, tak pomohl. A jak říkám, zlatý kluk. Michal Vondrka se přitom v počátcích své hokejové kariéry ocitl v situaci, kdy pomoc sám potřeboval. V rodných českých Budějovicích se ho v sezóně 2003-2004 zbavili jako nepotřebného. V pro něj těžkých časech si ho vytáhl do Slávie slovutný Vladimír Růžička a vypiplal z něj hráče reprezentačních kvalit, jejich diametrálně rozdílným povahám navzdory. Růža se na mě asi nebude zlobit, protože on to asi ví stejně, jako to vím já, že on je horká hlava oproti mně a má... A ten nejde prořev daleko. Pod drsným velitelem Růžičkou zažíval Michal Vondrka slasti i strasti velkého hokeje. Trpěl na hostování v prvoligových manšaftech a když dostal příležitost, rval se o pozici v našlapaném slavistickém Ačku. Vyplatilo se. V sešívaném dresu získal v průběhu 8 sezon v extralize bronz, 3 stříbra a slavil i titul mistra extraligy. Nakonec se, i když už v jiném týmu, propracoval dokonce až k vysněnému kapitánskému C-čku, které naposledy nosil, když v roce 1999 vybojoval dorostenecký titul s českobudějovickým týmem. Pak jsem byl až těch 33 a mě to překvapilo. Já jsem ani nevěděl, že se bude hlasovat jako o novým kapitánovi. A najednou za mnou Růža přišel, že budu kapitán já, tak mě to překvapilo. Bylo vidět, že jsem mým přínosem, že se mě chodí ptát na různé věci a pro mě tohle to je jako dobře, protože to je vlastně taková satisfakce, no, když vlastně má takovou tu zpětnou vazbu na to, že to asi děláte dobře. Co si pamatuju, tak v těch 17 jsme se potkali na Slávi, tak říkal, že by to byl jeho sen, že chci být kapitán a splnilo snu ve 33, což je super, že jsem to aspoň splnilo. No. V Chomutově kapitánoval Vondrka 3 roky a vůdcem si ho kabina zvolila i po jeho přestupu do Mladé Boleslavy. Proč? Určitě to bude protekce a potom jinak nevím. No. Ne, Michal určitě tím, jaký je hokejista, nebojí se konfliktu, nebojí se řešit problémy a asi kvůli tomu. A samozřejmě dobrý vůdce v kabině, že mladším klukům taky pomůže. Já si myslím, že toho Michala berou, protože si ho loni i zvolili jako kapitána, takže když si ho zvolili, tak samozřejmě ho chtějí. Je to jich asi pro většinu nejlepší kamarád, parťák, na kterého se můžou otočit, když nechtějí za trenérama, kterým asi pomáhá ve všem. Být kapitánem neznamená být nutně bouřlivák, jakým byl zmíněný pan hokejista Vladimír Růžička. Třeba právě Michal Vondrka je jeho pravým opakem, kapitán kliďas. Mně to pomáhalo dřív, když ke mně přišel nějaký prostě starší kluk a místo, aby na mě začal ječet, tak mi to vysvětlil a pro mě jsem dostal jako elán do další práce. Já si myslím, že on je úplně stejný jak mimo, tak na ledě, on je prostě hodný. Já si myslím, že on by někomu jako nedokázal ani nadávat nebo dát pěstí, on je tak hodný, že to prostě nejde vůbec. Ale i tak vyhlášený kliďas, jako je Mižu, jak se Michalu Vondrkovi přezdívá, umí někdy zvýšit hlas. Když mu přesně nenahraju, tak to na mě řve vždycky. To jsem pak z toho špatný, ale vím, že jednou dokonce se jí naštval, že řekl prostý slovo rozhodčí. Jednalo se o nějaký jeden z těch neregulárních gólů, co vlastně uznali a padly tam nějaký ostrý slova, což u Michala moc neznám. Já se snažím být jako čestnej a mám jako čestnost jako jednu
jednu z takových hlavních jako vlastností, co si cením u jiných lidí, aby byli pravdomluvní a čestní. Když vím, že jsem něco prostě udělal a ten rozhodčí to pískne, tak s tím vůbec nemám problém. Ještě si k tomu řekneme, ještě mu třeba řeknu, že to viděl dobře, nebo... Ale když prostě něco, já vím, že to mají těžký ty rozhodčí, to bezesporu, ale když něco pískne a já jsem v tom fakt jakoby nevině, tak to mě potom dopálí. No. Nosit kapitánské C-čko je bezesporu prestiž, čest. Na druhou stranu ale taky značná zodpovědnost, kterou by si na sebe dobrovolně každý hokejista nenaložil. Já se potřebuji soustředit hodně sám na sebe a když vlastně byl kapitán, nebo chvíli jsem byl, tak mě to úplně odvádělo právě od svojí hry a měl jsem hlavu úplně někde jinde, řešil jsem jiný starosti a jsem zjistil, že ke mně nejde. Michal Vondrka ale tohle zvládá s bravurou sobě vlastní. Hráč, který byl kdysi odložen jako nepotřebný, táhne mladoboleslavský celek vpřed a v 37 letech dokazuje, že hokej ještě rozhodně má co nabídnout. Je to nějaká určitá zodpovědnost, je to mnohdy práce v něčem navíc. Je to někdy časově víc omezující, ale tak to k tomu prostě patří. No. Já to beru jako na sebe, tím jsem si v životě nestěžoval. Jsou dnes ještě hráči, kteří se neradi připravují v posilovně? Určitě ano, ale někteří extraligoví kapitáni prostě nikoho takového ve své kabině neznají. To já to vůbec nevím. To jsem nějak se vůbec nesetkal s tím. No. Z té letošní sestavy to je těžký, jako tam, to bych asi nikoho nevybral. Je to důkaz toho, že Mladá Boleslav, Karlovy Vary a další týmy jsou po fyzické stránce dobře připravené? Zřejmě ano, ale litvínovský Viktor Hýbl vysvětluje, že vztah hráčů k posilovně se hodně změnil všude. Dřív to bylo takový, že někdo měl radši posilovnu víc, ale dneska už se tak bere jako automaticky, že si chodí o posil, takže tam bych asi úplně nikoho nejmenoval. Někteří kapitáni přesto určitého hráče jmenovali, aniž by schazovali jejich morálku. Dokládají, že někomu drill v posilovně prostě nemusí sedět a není na tom nic špatného. Podle těch vyjádření, tak si myslím, že Jirka Ondráček je takový prostě, že to všecko, proč to dělá, proč to děláme a tady tohle z toho kecává. Ale neberu to tak, že není dříč, ale beru to tak, že spíš ti nemá rád, si myslím. Jsou tam kluci samozřejmě, kteří to nemusí. Vím, že Lukáš Nahodil je taký typ, taky subtilnější, tak který tam taky nemusí jako nutně chodit. Posilovnu vyloženě nemusí milovat hráči, kteří se rádi mazlí s pukem a nepouští se do fyzické hry. Asi Kvápa. Áda Stach. A pak je tu ještě jedna sorta hráčů. Tak to asi budou golmani, no, tak ti se moc do toho neženou. V nedalekém Třinci tu mají podobné. Patry Bartošák. Posilovna dnes ale není pro většinu hráčů strašák. Není tady úplně někdo vyhrazený, kdo by tam prostě nejde. V dnešní doba ta posilovna je prostě, nebo ona byla vždycky potřeba, ale máme tady ty posilovny jako kontrolované dohromady, takže tam chodí všichni. No. Začínal jsem asi ve 4 letech a přivedl mi k tomu děda, kde vlastně jsme bydleli tehdy v Otavě ještě a děda mě naučil bruslit. No. Každý dítě, když vidí toho svýho tátu, co plus minus dělá, tak chce být jako on, takže já jsem to měl tady tím daný, ale pak samozřejmě byli hráči, který se mi hrozně líbili a to byl třeba Sidney Crosby. Má to svoje jak plusy, tak minusy. No. Samozřejmě já, když vezu na led, tak ten drobnohled na mě je daleko se myslím větší, že se tak neschovám v davu samozřejmě, ale těžko se říká, že to má svoje jenom plusy nebo jenom minusy. No, samozřejmě první šampionát byl super, tam jsme měli vlastně bronz, kdy jsme, vlastně myslím, že to bylo ve Švédsku, kdy jsme udělali bronz. Další rok byly trošku nový pravidla, kdy vlastně sestupovaly dva týmy a bohužel nám se to nevyhlo, takže samozřejmě byl takový docela pád a nebylo to úplně příjemný, ale pak vlastně na těch dvacítkách jsme se to zase docela uhráli, protože jsme byli pátý nebo šestý a to zase tady v těch mládežnických kategoriích docela jako si myslím pro nás jako takový
takový zlatý střed, no samozřejmě člověk by chtěl brát medaile z každého šampionátu. Byly zápasy, že jsme hráli 2-3 střídání za celý zápas, protože ta Slavia měla hrozně kvalitní tým a vyhrál se titul, ale abych řekl pravdu, tak my jsme to úplně až tolik moc neodehráli, jsme byli fakt jako spíš takový maskoti týmu, bych řekl. Nějaký střídání jsme tam odehráli a snažili jsme se vždycky podat to maximum, co šlo, ale samozřejmě stálo to tam na jiných, ale jako zážitek to je samozřejmě obrovský. Já jsem šel asi na 3 měsíce do Rigi a tam to nějak nevyšlo, ať tam byly různé okolnosti, ale to už je jedno. A tam to nevyšlo, vrátil jsem se a už bylo týden do ligy. Mně se líbil ten nápad, že prostě Chomutov chtěl určitě postoupit, věděl jsem, že podepisoval jsem to jenom i na rok. Že uvidíme, no. Mně se líbilo to, že vlastně Chomutov měl ty největší ambice a že chtěl hned jako postoupit nahoru. Takže byla dost velká šance samozřejmě tam udělat i jméno. Byl to neskutečný zážitek, musím říct, že to je taky jedna ještě z těch sezon, co jako nejradši vzpomínám, protože vlastně opravdu základní část byla super, i s klukama všechno klapalo, nebyl žádný zádrhel, potom vlastně v playoff relativně taky jsme prošli v klidu a baráž už byla potom docela i o nervech, ale povedla se, no. A samozřejmě to, když si dáte nějaký cíl před sezónou a splníte ho, tak víte, že ta práce něčemu stála. Je to velký zklamání, nevím, jestli jako největší, asi samozřejmě je to vždycky smutný, když jedeš extraligu s týmem a spadneš s ním, ale musím říct, že určitě mě to posunulo i dál vidět věci, které se tam děly a musím říct, že ta sezóna celkově byla vyústění nejenom jednoho roku nebo nějaký jedné chvíle a bohužel já už jsem to trošku myslel, že už to tam směřovalo podstatně jako delší dobu. Bylo to docela rychlý, no. My jsme vlastně posledně jsme věděli, že už nebudu pokračovat v Chomutově a hledali jsme samozřejmě různé varianty a těch variant bylo víc, ale když se ozvala Sparta, tak to byla pro mě volba číslo jedna. Na mě vždycky byl větší drobnohled a myslím si, že bude i teď. Zase na druhou stranu, co ještě výhoda, že vím, že jakoby v tlaku jakoby od lidí umím hrát, protože já už v tom tlaku hraju fakt od dětství a já to beru tak, že když Sparta oslovila mě, že mě chtěla nebo chce. Pro mě to je jako obrovská motivace, vidím přece velký kus sice práce a dlouhou cestu, ale já věřím tomu, že všichni můžeme tady splnit to, co chceme. No. O2 Arena. Já doufám, že to bude Marek Kvapel a Michal Řepík. Řekl bych asi titul. Vyhrát tady titul. Manželku. Karty. Blondýna. Spíš léto. Posilovna. Přihrát. Jsou jako hokejoví bratři. Je unikátní, že se dvěma spoluhráčům daří hrát skoro pořád v jedné útočné formaci. František Lukeš a Viktor Hýbl se starají o gólovou produkci Litvínova, s nímž jsou oba neodmyslitelně spjatí. Co na sebe tahle dvojka prozradila v našem speciálním dotazníku? Ty vole. To já nevím, tak na stěnu. Většinou po té buli, no. Když mám tam občas takový to. No. Když jí prohraje, tak vždycky někoho zháčuje. No to si já. Když vyjedem, tak usnu rychle většinou a pak já nevím, hodinku si dám a pak třeba se povalu už jenom, ale většinou usnu rychle. No tak já si myslím, že on, protože statistiky mluví za vše. Já mám rád takový, nevím, jak bych to řekl, takový na schvály dělám občas jako... Například? No vždycky, když se někdo přeřekne, tak čekám si ho vždycky vychutná. Na takový chybičky malý, jako někdo si to ani nevšimne a já to rád tady to vždycky jako vyzvednu. No když se někdo přeřekne, tak si ho vychutná před celou kabinou, tak se mu vysměje a takhle. No. Říkám to zase předtím
každý jiný trošku, asi bychom trvali trošku jinak, i když si myslel se dohromady možná, by to nemuselo být špatný. Tak to je asi výfra. No já když jsem... Vyučený. No, snažil jsem se učit kuchařem, no, takže asi jsem něco pochytil. Párkrát, když jsem byl malej, tak mě postavili do brány, protože vždycky jsme hráli proti mladším, tak oni nechtěli, aby jsem hrál v útoku, tak mě šoupli do brány. A když vidím některý blázny zase, jak střílej, jak bych tam nebyl zase. Bych tam radši poslal, jo. Jo. Okay. Tak asi. Asi já, no. Ale většinou spíš hecuju kluky jakoby před zápasem a neříkám nic jakoby do taktiky, ale většinou se snažím nabudit ty kluky. Ty vole, to nevím. To asi nikdo ví. To moc... No, my se vždycky ostříháme a šiltovky nosíme, takže nakrátko, takže my tomu nějak moc neřešíme. I letos se v projektu Extraligová nejpoměří ve střelbě přes celé kluziště brankáři. Loni tuhle disciplínu vyhrál Dominik Frodl, který z pěti pokusů skóroval třikrát. Loni musel puk letět vzduchem až za červenou čáru a golmani měli problémy. Hned šest jich nedalo ani jeden gol. Letos jsme tedy pravidla lehce upravili. Stačilo vzduchem poslat kotouč za modrou čáru a nabídli jsme dvě možnosti střelby. Okamžitě se to na úspěšnosti projevilo. Hned v první reportáži této disciplíny budou padat góly. Máme tady úvodního střelce s maskou a zajeli jsme ho otestovat do Vítkovic. Míra Svoboda, brankář HC Vítkovice Ridera. Miroslav Svoboda skoroval při druhém pokusu, trefil se pátým pukem. Mohlo to být mnohem lepší, třetí a čtvrtý puk těsně minuli pravou tyčku. Většinou se snažím v zápasech hrát pořád všechno, i riskantní věci a to člověka posouvá dál. Ale samozřejmě tohle je na přesnost, je to trošku jiná disciplína, vůbec jsem to netrénoval a třeba do příštího roku to potrénuju, když bude čas, zkusím to. Ale je to součást hokeje dnešního a je potřeba to dělat pořád a je to součást. Další bomber s širokou holí reprezentuje pardubické Dynamo. Ondřej Kacetl, brankář HC Dynamo Pardubice. Ondřej Kacetl také využil druhou možnost střelby a jeho výkon byl téměř stejný jako u Miroslava Svobody. V síti skončil až poslední pátý puk. Střílel o něco rychleji a díky lepšímu času bere 13. místo. Ondřej Kacetl si tedy oproti loňsku pohoršil. Loni se také trefil jednou. Dvakrát dokonce zazvonil na tyčku a bral 7. místo. A letos to bylo dál od tyček daleko. Bylo to horší než loni. Loni trošku smůla, to jsem zanášel všem doleva, no, musím to trošku vypilovat. A teď už vyrážíme do Brna, kde jsme mohli natočit parádní rychlopalbu. Karel Vejmelka, brankář, HC Kometa Brno. Karel Vejmelka odstřílel při druhém pokusu za necelých 14 sekund. Do branky poslal třetí puk, tedy také jedna úspěšná rána. Z golmanů, kteří skorovali jednou, byl nejrychlejší a končí 12. Bohužel, no, tak trošku smůly tam bylo, ale moc to netrénuju, takže jsem rád, že aspoň ten jeden puk tam padl, ale čekal jsem, že to bude lepší trošku. No. A teď už jsou tady dva přesné zásahy a ty jsme viděli ve středních Čechách. Gašper Krošel, brankar BK Mladá Boleslav.
Gašper Krošel měl také lepší druhý pokus, ve kterém dal dva góly. Jasně ukázal, že spíš než rychlost je v této soutěži důležitá přesnost. Jsem spokojný. Prvé dva střela, prvé dvě branky a potom poslední tři trošku išlo to o milimetre. Takže ale spokojný jsem. No. Stále platí, že v Tipsport Extralize ještě žádný brankář nedal gól. Takhle letos těsně minul branku Jan Růžička z Mladé Boleslavy a daleko od úspěšné střely nebyl ani Filip Novotný z Karlových Varů. Jeho protějšek Marek Mazanec se ale stihl do své branky vrátit včas. I díky naší soutěži to ale gólmani zkouší a to je dobře. Teď už pořadí po první reportáži, příště už se vrátíme zase do disciplíny rychlost. Nahlédneme do první desítky a pojede i jeden z předchozích vítězů této soutěže. Sledujte dál extraligovánej na hokej.cz, hokejka.tv.cz a v magazínu Ice Time na O2 TV Sport. Vítáme vás zpět ve světě sociálních sítí. Podívejte se spolu s námi, co se na nich během týdne událo. Této fotografie jste si v uplynulých dnech jistě také všimli. Když zazněla poslední píseň, už z hor zní zvon a lidé odešli, zůstal v katedrále svatého Víta po zádušní mši za Karla Gotta tiše sedět jeden člověk. Jaromír Jágr. Pražská Sparta se i letos v rámci již 13. ročníku akce Spartianská krev pokusí najít a odměnit co nejvíce těchto hrdinů. Každý fanoušek, který v listopadu věnuje svou krev při společném darování nebo ve Všeobecné fakultní nemocnici v Praze, dostane jako odměnu dvě vstupenky na zápas proti Zlínu. Fantastické výkony předvádí v dresu plzeňské Škodovky její kapitán Milan Gulaš. V 10 extraligových utkáních vstřelil 13 branek a přidal 11 nahrávek. Vylepší svůj rekord v sobotním střetnutí v Brně? Nenechte si jej ujít od 16 hodin a 40 minut na O2 TV Sport. Třinec hrál v úterý zápas Ligy mistrů na ledě švýcarského Lausanne. Oceláři cestovali společně letadlem s partnery klubu a jeho fanoušky. Ve Slezsku ještě zůstaneme, neboť oceláři na svém Facebooku představili podobu medailí blížícího se světového šampionátu do 20 let, který hostí spolu s Ostravou. Že Králové Hradečtí fanoušci vytváří nápaditá chorea, to ví nejen celá extraliga. Takhle přivítali pod bílou věží Dominika Graňáka a Tomáše Knotka, kteří přestoupili z východu Čech do Karlových Varů. Mladá Boleslav fotí nový charitativní kalendář v pro hokej netradičním prostředí, a to v Klaudiánově nemocnici. Za nás výborný nápad a těšíme se na výsledek. Rytíři Kladno se příští týden v neděli poprvé představí ve speciální sedě zlatých dresů. Středočeši přivítají na svém stadionu třinecké oceláře a pro toto utkání chystají speciální halloweenské aranžmá. Povede se Jágrově partě zastražit dalšího silného protivníka? Tohle byl tedy šok. Tomáš Rolinek na vlastní žádost ukončil působení v pardubickém Dynamu. 39-letý útočník byl v poslední době odstavený na tribunu. Ještě na konci září přitom ředitel klubu Martin Sýkora tvrdil, že zůstává součástí týmu. Teď se ale zkušený veterán domluvil na ukončení svého angažmá. Dynamo tak sice v posledních dnech potvrdilo ve funkci kouče Radka Bělohlava, zároveň se ale musí obejít bez svého kapitána. Filip Novotný odchytal v neděli v Hradci Králové skvělý zápas. Nakonec se radoval z výhry 3-1. Ani ho tak nemrzelo, že 10 minut před koncem přišel o čisté konto. Na konci zápasu ještě zkoušel dát gol přes celé hřiště. Jenže Marek Mazanec jeho akci dobře přečetl a vyrazil zpátky do klece. Škoda, třeba to vyjde příště. Neuvěřitelný obrat předvedli kladenští rytíři v pátek, když doma přivítali Plzeň. Ze stavu 0-3 se prostříleli až k triumfu 7-5. Jaromír Jágr se trefil po čtvrté v řadě, v 7 zápasech pak už 6krát, a to při obratu dokonce bojoval s Křipkou. Sparta se téměř po měsíci vrátila zpátky domů. Po 6 venkovních utkáních přivítala v O2 aréně Litvínov. Utkání rozhodl v čase 61-18 svým druhým kolem zápase Miroslav Forman a Pražané si tak připsali 5. výhru v řadě. Svěřenci Uweho Krupa se posunuli na 4. místo tabulky. Litvínov je nadále 12. a v dresu Vervy zároveň skóroval Richard Jarušek, který přitom v minulé sezóně oblékal dres Sparty. Milan Gulaš dál řádí.
Hattrickem v neděli zařídil porážku pardubického Dynama a skóroval tak v 10. utkání za sebou. Plzeňský kapitán vytvořil nový rekord samostatné české nejvyšší soutěže od sezony 93-94. Současně překonal výkony Viktora Určíka v dresu Slávie z ročníku 95-96 a Martina Růžičky Střince z ročníku 2012-13, kteří skórovali v 9 duelech v řadě. V historii nejvyšší soutěže drží rekord s brankou ve 14 duelech za sebou Milan Nový z Kladna. Na čele extraligové tabulky je po 10 kolech s jedním odehraným zápasem navíc Třinec. V závěsu už je ale díky sérii vítězství Kometa, Mladá Boleslav a také Sparta, která vystoupala už na 4. místo. Na opačném konci je čtveřice Kladno, Litvínov, Pardubice a poslední Zlín s pouhými 6 body. A to je z dnešního magazínu už skoro vše. Ještě se ale podívejte, které zápasy vás na O2 TV Sport čekají tento týden. A příští čtvrtek na viděnou u nového dílu Ice Timeu. Mějte se fajn.